postavu Honzy v muzikálu Muzikul s přihlédnutím k tomu, že málo kdo dlouho věřil, že skutečně něco hraje. Tak bylo jeho hráčkování věrohodné. Co jste říkal tomu, že jste byl nominován? No tak právě mě to velice překvapilo, protože jsem to teda absolutně vůbec netušil, jelikož já chodím do mladé scény, myslím, že už druhým rokem, což je podle mě celkem málo. Takže mě překvapilo, že jsem to byl zrovna já, kdo byl nominovaný. Namísto toho oproti mnohem starším a zkušenějším. Případně svou roli sice zvládli daleko lépe, ale osobně mě to velice překvapilo. Velice příjemně. Jak jste se připravoval na roli? No, v prvé řadě ten přístup byl velice, já jsem neviděl, jak bych měl danou postavu dělat zajímavější, protože první verze zněla, myslím, že to bylo udělat nějakého fotbalistu či co. Já jsem pořád přemýšlel, jak danou postavu vylepšit, aby na ní bylo něco zajímavého, vtipného a něco, co by diváky zaujmulo. A tak mě napadlo, že bych mohl udělat fotbalistu, který hráčkuje, což přijalo celkem pozitivní ohlasy, a tak jsem to aplikoval i v roli. Co byste chtěl vzkázat fanouškům, které máte po celém světě? Tak, já jsem celkem skromný člověk, takže určitě chci vzkázat, mě obdivují i nadále. Co mi přeci. Ne, tak to se omlouvám já, a teda v případě Honzík mi poprosil, jestli by to mohlo zahrát znovu. Já myslím, že prosím, vaše chvíle. Takže dobrý večer. Milé dámy, přiznajte se, které z vás jste si někdy postěžovali své kamarádkám nebo jakože maminkám, že si připadáte jako služka, že pořád berete, že hlíte, uklízíte, zatímco ten váš se válí do televize, chlastá pivo, šumí na fotbal. Já jsem si řekl, dobře, zkusím to změnit. V úterý ráno, když jsme se ženou odcházeli do práce, koukám jídlo na muži s bílým brávem a říkám si, aha, večer se bude prát díla. Schválně přicházím domů dřív. Říkám si, super, kouknu do pračky, tam jsou takové halenky, skvělé, druzené bere se tuhle. Vzal jsem jídlo, hodil jsem to tam, přidal jsem prášek, zavřel jsem to, pračku jsem zapnul a dále. Čekám, je úterý, sedám v televizi, Liga mistrů. Těšil jsem si, až přijde žena, poděkuje mi. A za chvíli přišla, si zaposlouchal, ty pereš? Říkám, můžeš mi říct, co pereš? Říkám, naprawdę. Chceš mě říct, že ten kýbl s těma špinavýma kuskama si hodil tím halenkám? Říkám, ano, Jáčku. A přebral si jak předtím nejdřív ruce? Ne. Takže vám si dál nemusím nic vysvětlovat. Celý večer v hajzlu. Všechno jsme museli vyndat, konečně přebrat. Ale řekl jsem si, nevadí. No, já to dokážu. Další den jsem zase schválně přišel do Lítří. Říká to krásně super, tam si paráda, složit to umím, ne, tak jsem to tam složil. Vyhlány moc nešly, tak jsem je dal do spodu. Je středa, sedám v televizi, Liga mistrů vrcholí. Mezitím přichází žena. Můžeš mi říct, kde je práce?
nago. Říkám, máš ho složené. Přišla do ložnice, za chvíli se sama vrátila. V ruce držela ty své haleny a řekla, můžeš mě říct, jak mám nosit tyhle haleny, když halenky se nežehlí? Jak to má si vědět? Proč myslíš, že nebyli přidáni na klíčkách, ale vysely na ramenu? Takže večer o ničem, kdyby nevyhrál Juventus, tak vůbec o ničem. Ale zase si to nevadí. Já to ukážu, jaký mám rád. Takže další den jsem si ráno tajně opouštěl kolečko na žůzce. Krátce jsem si všechno nechal vysvětlit. Hlavně jsem si radši půl nedovolené. Začal jsem klidit rouškama. Pak jsem si dal spodní krátko, protože jsem jsem si dal těžší věci, ceramánokové deskernička s nutkem. Na závěr splním kolečko, pustím se do hánek, paráda, všechno uklidím, si nám dělal hodně čtvrtková doba. Mezi tím přichází manželka, ani nezdraví, rovnou odchází do ložnice. Si tam hrabe ve věcech, říkám, jen se hrabe. Chvíli přišla, držela klíčka mé dcery a říká, můžeš mě říct, kde je medvídek kůz? Šel zase druhá ruka, ale chceš mě říct, že oslíček kráček bydlí na mě. To myslíte, že život nepošel? Já už.